Ahoj, já tě vítám u nového videa. Dneska to bude haul, přišly mi 3 balíčky. Jeden je ze Sheinu a pak tady mám 2 stránky makeup.cz. Já jsem tam dřív hodně objednávala takový ty masky na obličeji, protože tam měly levný, anebo masky na vlasy od Kalosu, myslím, že tam měly. Takový ty velký pixely, prostě levný a vůbec jsem nečekala, že ta značka nebo ten e-shop ještě funguje a mají tam víc věcí, takže jsem si tam nějaký vybrala a většinou jsou to teda věci na nehty, takže se do toho můžeme rovnou pustit. Čím začneme? Začneme Sheinem, to je takový ten menší balíček. Koukejte, jak je to krásný. Čekala jsem na to dost dlouho, protože koukejte na moje nehty, jako fakt je to otřesný a stydím si za to. Teď na e-shopu Makeup, tak mají slevu vlastně, nebo ne slevu, ale když nakopíte nad 500, tak máte dopravu zdarma. A mají dopravu přes Výdu, jo, nebo nevím, jak se to čte. No a já jsem si tady přes tu společnost nikdy nechávala nic jakoby posílat, já vždycky jedu prostě PPLko, vždycky, když je možnost, tak PPLko. A zásilkovna. No a vlastně stalo se to, že v pátek mi to mělo přijít, ale já jsem byla ještě v práci a tak jsem řekla, ať mi to teda někam uložej. A on jako, že jo, že teďkon končí a že to teďkon bude jako odevzdávat ty balíky. A říkám jo, a jako kdy to tam bude a kde. A on, že teda jako se koukne, co je nejblíž jako ke mně a nechá mi to tam uložit a že to tam bude dřív, než já přijedu z práce. Byla jsem ve 2 a já jsem měla být doma až nějak ve 3/4 prostě, jo. No a přijela jsem domů, SMS-ka mi prostě nepřišla, nic, jo. Tak říkám, jo, jak je víkend, tak počkám do pondělka. V pondělí furt prostě nic, jako většinou třeba PPLko mi píše na třeba v 10, v 9 ráno. No a tak jsem volala znova na to číslo, co mi vlastně volal ten pán v ty 2 hodiny v ten pátek. No a on říkal, že to je divný, jako že už by to tam mělo být, že jako říkám, že mi nepřišla jako SMS-ka, nic, že prostě nevím, jako co se stalo. No a on jako, že by to tam mělo být, to na nějaký pobočce té zastavárny, jako ji mám tady za barákem, jo. Tak říkám, tak já to zkusím, takže až jsem zase jela z práce, já jsem tam zajela a ještě mi říkal, jako, no to vám to rovnou dá jako i na to jméno, ne, nepotřebujete ten kód a já úplně, tak když to nepotřebuji. Já s tady tím nemám zkušenost, takže ne, asi když mi to dají na jméno, tak jako dobrý. Tak jsem normálně šla do té zastavárny, řekla jsem prostě, že bych tady měla mít balíček, že mi nepřišla SMS a že pán od té společnosti mi říkal, že by to tady mělo být a že mi to dáte i bez kódu. No paní samozřejmě řekla, že do toho systému vůbec jako nevidí, že se tam nedostanou prostě, jo, že to je divný. No a pak jsme teda hledali přímo fyzicky tu zásilku v tom jejich skladě, prostě podle toho čísla, co já jsem měla. No samozřejmě to tam nebylo, ani na moje jméno to tam nebylo, prostě nic, jo. Říkám, to je fakt jako nějaký divný. Pani teda byla hodná v té zastavárně a řekla mi teda, že mi zavolá, že mě zavolá na tu zákaznickou linku, zjistí teda, kde jsou. A že mi teda zavolá, tak jsem mi tam nechala číslo. Přijdu domů a přijdou mi 2 SMSky, že to mám uložený v nějakém sportu, jmenuje se nějaká, ale nebudu to tady říkat. Přišlo mi to ve 3/4 ta SMS-ka a v 5 oni zavírali. Říkám, tak na to asi jako kašlu, že tam zajedu až zítra, prostě v úterý. A koukala jsem, kde ten sport jako je, no tak pán říkal, že mi to uloží někam jako hodně blízko, abych to měla daleko. A měla jsem to úplně na druhé straně města. Takže jako fakt jako už nikdy výjdu. Ještě mi teda dneska volala ta paní, že ta zásilka je teda někde jinde a já říkám, jo, že jako vím, že už mi přišla ta SMS-ka. Ona jestli to chce řešit, já říkám, že jako asi ne, že to je zbytečný, že už to prostě vyzvednu tam, ať už mi to nikam jinam neposílají, protože už jsem se bála, že ty balíky už nevidím. Tohle je moje zkušenost s Vídem, fakt jako super, jako už ty balíčky mám. Všechno super, jako PPLko, to mi vždycky chodí Shein a to je vždycky úplně super. Když nejsem doma, tak mi to hodí tady do té pobočky, co mám hned vedle baráku. Prostě to Vído, to bylo fakt strašný. Pán mi řekne teda, jako, že to tam bude v pátek, přitom to tam přišlo v pondělí večer, je to úplně jinde, než on říkal a že mi to dají na jméno, přitom oni potřebují ten kód, jinak se do toho systému prostě nedostanou, to je prostě úplně prostě už nikdy víc. I když to bude zadarmo. Ani zadarmo to nechci. To bylo dost povídání, teď už se můžeme rovnou teda kouknout na ten Shein. Co tu máme? Nevím, co jsem si objednala, že je to takhle zabalený, ale uvidíme. Jo, už vím. Je to toto. Gel na nehty. Já totiž mám od nich jeden, takový, co jsem vám ukazovala už v minulém vlogu, jak jsem si dělala ty nehty. On mi přišel a je hrozně tuhej a já jsem prostě vždycky byla zvyklá na to, že prostě je takovej tekutější prostě ten gel a dá se s ním normálně pracovat a že je prostě samovyrovnávací prostě, jo. No a ten můj už nevyrábějí, prostě už ho nemají nikde, takže jsem zkusila přes Shein, přitom to byl mega levný a byl mega dobrý. Tak jsem chtěla zkusit prostě jiný, no a doufám, že tenhle jako bude takovej ten tekutější, protože tam to se mi fakt jako nelíbí. On stál asi 100 a je toho asi 50 ml, což je jako dost.
tady toho je snad kolik? 56 ml, takže dokonce i víc. Já tady mám takovýhle to udělátko, kterým vždycky nanáším ten gel, jo, je trošku opatlaný. Ale když to takhle oddělám, jo, takhle to vypadá, je to prostě čirý gel. Takže není takhle hrábnu to koně krásně takhle tekutej. Tak to jsem přesně chtěla. No tak bomba. Taky nebyl úplně drahej, takže úplně super. To jsem velmi ráda, že už jsem našla nějaký normální gel zase za rozumný peníze. No ještě nevím teda, jestli bude jako normálně se dát jako zapíct, takže uvidíme. Ale konsistence se mi líbí. Můžeme jít dál. Mám tady laky na nechty. Tam když tak sem budu dávat fotky, jak to má vypadat. Váhle barva je úplně stejná jako na obrázku, takže top. Už mám od nich asi 12 těch laků a všichni jsou úplně super. Hezky se zapečou, hezky držej, hezky jsou krycí, vlastně i tady ten. Vidíte, jak je krásný úplně, jakože už to je úplně hnusný nehet, ale ten lak je furt hezký. Oba mám. Ale tak jako do zásoby jsem si objednala láze a ten top coat, takhle, protože oba jsou super a nerada bych, aby mi došly. Další lak je takovejhle šedivej, takovej nude. Pardon za ty nechty, jsou odporný, já vím, ale už mám ty věci, se kterými se dá pracovat. Takže co nevidět, si udělám nový nechty, ale přemýšlím, že zítra. Takže takhle krásná barvička, taky stejná jako na obrázku. Buď jsem debil já, nebo mi přišly dva stejný laky. Mně už se stalo minule, že jsem si objednala jedny ponožky. Já si tam teď objednám takový ty ťapky. Jo, ty jsou prostě nejlepší, nesnáším kotníkový ponožky, ani prostě ty nižší, prostě já mám ráda takový ty balerínkový prostě, jo, jiný prostě nenosím a tam mají nejlepší a mají i protiskluzový. Ale přišly mi dvakrát taky, když jsem si objednávala jednou a teď mi přišly dva stejný laky prostě. Takže nevím. Jsem si objednávala 3, přísahám a mám 4. A tenhle je ten, co jsem chtěla, takže já jsem se bála, že jsem se teda objednala jiný, ten stejný, místo toho, co jsem chtěla. A oni mi fakt přišli 2 a i ty, co jsem chtěla, protože tady mám další lak, ten, co jsem chtěla, ten hnědej, jo, tenhle. I don't get it, jako, co se to tam děje, co se to tam děje, sakra. Takže takovýhle krásný nude hnědej odstín. Na ten se moc těším. Jdeme dál. Mám tady takhle 3 hrubý pilníky. Jsem potřebovala, protože mám jenom jeden. A poslední věc, co tady mám. Vy jak víte, tak já mám takovou tu brusku od Nanny Nails a oni k ní přišli i normálně ty nástavce, asi 2 tam jsou. A já už ten jeden mám prostě celkem obroušený. Tak jsem si objednala tyhle ty nástavce na to. Když máte víc a vlastně když se potřebují, tak je jenom vyměníte. A právě, já vám to otevřu, v tom byl i vlastně... To smrdí jak tátu šmrdl papír. Je ten nástavec přímo na to. A já jdu teď zkusit, jestli mi to tam vůbec pasuje, protože bych nerada si začala dělat nechty a pak to zjistila. No to tam fakt pasuje. No tak to je super. Když se kouknu, abych něco nevyhodila. Ale to si myslím, že je jako všechno, co by mělo přijít. Já už jsem rozbalila ten první balíček z toho make-upu. Ale nějak se mi to prostě neuložilo, že vám to jenom takhle ukážu. V tom prvním menším balíčku teda, tak jsem neměla jenom věci na nechty, ale byly tam i tady ty šampon a maska, takový ty fialový. Já mám totiž doma šampony od Ballet z DMK, ty nejlevnější a upřímně jako nic moc to nedělá. Jako já jsem si jich nakoupila fakt jako hodně, protože jsou levný, že jo, a prostě mi nefungujou, takže tady ty taky nebyly úplně drahý, ale vlastně tou dopravu zdarma za moje nervy. Já jsem si objednávala ten polygel, chtěla jsem to zkusit. A zapomněla jsem na tyhle klipsíky, které vlastně stály jenom 90 korun, jo, takže já jsem potřebovala ty 500 prostě něco si tam dát. Každopádně jsem ještě teda koukala na TikTok, jak se teda pracuje s tím polygelem a já si myslela, že ty formičky jako stačí ten tip, jo. Ale to je blbost. Jako, oni se dělají typy vlastně buď takhle na konec toho nechtu, nebo na celý. No a já mám vlastně typy jenom ty krajní vlastně, co se dávají na ten kousek toho nechtu. Takže jsem blbá a vlastně mi nedošlo, že teda potřebuju i ty formičky na ten polygel. Takže jsem si objednala rovnou takhle i ty formičky, takový ty rovný. Já nemám ráda takový ty mandlový nechty. To je asi všechno z toho prvního balíčku, teda si myslím. Teď se můžeme teda vrhnout na ten větší balíček. Jako jsem věděla, jak mi to půjde s tím polygelem, jako to bude fakt moje premiéra a
No to vždycky vypadá tak hrozně jednoduše ty videa, ale přitom vůbec kolikrát. Tady teda mám ten polygel, jo. Měl dobrý hodnocení, takže jsem na něj zvědavá a nebyl úplně jako drahej, takže má to 30 gramů a je to takový ten světle růžový. Takže takhle jsem na to moc zvědavá. Buď zkusím ten nový gel, anebo ten polygel. Jako možná zkusím ten polygel, protože to je fakt jako jednoduchý s tím pracovat, nebo je to jednodušší než pilovat ten typ a nanášet na to ten gel, pak to zase pilovat, že jo, zapejkat to furt, tohle zapečete jenom jednou, pak už to pilujete jenom. Takže možná to zkusím zítra. Pak to mám novou lampu na nechty, je fakt nádherná, panebože. Fakt jako, už vypadá tak jako, prostě vypadá, že za něco stojí. Měla by mít snad 45 W, nebo kolik to má mít, já už ani nevím. No je určitě silnější jak ta moje, protože ta moje moc jakože už se jí nechce, už se jí moc nechce. Tohle je ta moje stará, jo, je taková obyč prostě. Ale koukám, že to má úplně stejný menu, jakože 10-30 sekund, jo, tady má i 99. Low heat mode. Fakt vypadá krásně. Tam má i víc těch diod, takže ty vado. S tím se bude pracovat úplně nádherně. Já se chci podívat, kolik to má těch vatů. Tady píšou 54 vatů a pak je tady i jsou větší jako hodnoty, takže tomu moc nerozumím, ale měla by být silnější jak ta moje, takže doufám, že bude. Jsem spokojená, tohle by teda bylo všechno. Byly to teda převážně věci na nechty, jak jsem předpokládala. Na Instagramu vám ukážu nový nechtíčky, který si zítra udělám, protože jdu do práce až od pop. Takže bych měla mít čas na to si udělat nový nechtíčky, protože toto je hrůza. Tohle by teda bylo všechno pro dnešní video. Já moc doufám, že jste se ho užili a že se vám moje věcičky líbily a bacha na video. Bacha na video. Mějte se moc hezky a u dalšího videa ahoj.